Opakování, sčítání a odčítání, strana 5, cvičení 2. Přečteme si zadání, vypočítejte. Co budu počítat? Sloupeček A, sloupeček B, to jsou příklady na sčítání, sloupeček C, sloupeček D na odčítání. Dám se do toho. 7 plus 60, pozor, 7 jednotek plus 6 desítek, rovná se 67. Druhý příklad: 60 plus 7 rovná se 67. Ano, to by se mi počítalo daleko lépe. Tady jsem něco přehodil. Co něco? Jo, já si vzpomínám, teďka se vrátím. Tady byla taková hezká tabulka. Co přehodím? Přehodím první a druhé číslo ve sčítání, ale tomu se říká sčítanec druhému číslu také sčítanec, takže první sčítanec, druhý sčítanec, výsledek sčítání je, nazýváme součet. Takže vrátíme se do cvičení. Tady jsme zaměnili sčítance a součet se nám nezměnil. Takže když se podívám na sloupeček B a tento příklad se mi moc nelíbí, tak si ho můžu zaměnit. Zaměnit sčítance, 90 plus 3 rovná se 93, a vrátím se k tomu původnímu příkladu, 3 plus 90 rovná se také 93. Když zaměním sčítance, součet výsledek sčítání se mi nemění. Podívám se na sloupeček C, 26 minus 6 rovná se kolik? 20. 26 minus 20 rovná se, tady vemu ty dvě desítky, 6. No, tady už to neplatí jako u sčítání, že bychom zaměnili a výsledek se nám nezměnil, ale tady se mi vyměnilo něco jiného. Pojďme se zase vrátit k té tabulce. Takže první číslo u odčítání nazýváme menšenec, minus menšitel a výsledek nazýváme rozdíl. Takže se vrátíme do toho cvičení a pojmenujeme si. Menšenec se nám nezměnil, ale tady se zaměnili, zaměnil menšitel s rozdílem. A ten menšenec na začátku zůstal stejný. Třeba to k něčemu bude dobré. Dopočítáme ještě sloupeček. D83 minus 3 rovná se 80, tady jsem ubral ty tři jednotky a tady vím, že 83 minus 80 rovná se 3. Pro jistotu rychlé řešení, všechno správně. Tak, co jsme si tady zopakovali, že když zaměníme u sčítání Sčítance, součet se nám nezmění, ale že to samé neplatí u odčítání. Tady nesmíme zaměnit. Ono se to dále chce zapamatovat, proto se také tyto dvě, tato dvě čísla nazývají stejně. Sčítanec, sčítanec, protože je můžeme zaměnit, protože se jmenují stejně. Fajn, třeba to někdy použijete. Budu vám moc držet palce.